Namaste. Vítám vás u dalšího videa jogy v sedleci s Ganéšou. Dnešní lekce je zaměřená na to, jak být pevná a zároveň pružná. Začneme v sedu skříženém. Levou ruku položíme na levou stranu podložky a s nádechem zvedneme pravou ruku. Pravou ruku dáme za hlavu a budeme kmitat loktem, pravým loktem k levé ruce. Nádech, otevřeme hrudník a výdech. K levé ruce, nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech. Poslední výdech. S nádechem se vracíme na střed, položíme pravou ruku na pravou stranu a s nádechem zvedáme levou ruku, opět si ji dáme za hlavu a s výdechem jdeme loktem k pravé ruce. Nádech, výdech, nádech a výdech. Dýcháme plynule s pohybem. Nádech a výdech. Poslední výdech, nádechem jdeme na střed, sedíme v sedu skříženém. S nádechem zvedneme paže vzhůru, podíváme se za dlaněmi a s výdechem vrátíme paže podél těla. Pohyb opět několikrát zopakujeme. Nádech, ruce vzhůru a s výdechem paže dolů podél těla. Nádech, vytáhneme se z kyčlí, podíváme se za rukama a výdech paže podél těla. Nyní přejdeme do sedu na patách, kolena máme od sebe, palce máme na nohou u sebe, rukama se dotkneme pat a jen pro ty, co zvládnou, s nádechem zvedneme zadeček od podložky, uděláme záklon a s výdechem se vracíme zpátky do sedu na paty. Nyní jdeme do pokleku, natáhneme pravou nohu, levou ruku dáme na levou stranu podložky, zapřeme se o ní a s nádechem zvedneme pravou ruku a uděláme nádherný prohyb do strany levé. A nyní budeme opět kmitat nádech. A pravá ruka jde s výdechem k levé ruce dolů k dlani. Nádech, otevřeme hrudník. A výdech, úklon, pravá ruka k levé. Nádech a výdech. Opět dýcháme v rytmu pohybu s naším tělem. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech. Tělo je krásně napnuté jako tětiva. A s výdechem jdeme zpátky na střed. Natáhneme levou nohu. Pravou ruku opřeme na pravé straně podložky, s nádechem zvedneme levou ruku a budeme opakovat stejný pohyb. Nádech a výdech. Nádech, otevíráme hrudník a s výdechem se zavíráme.
Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech. A s výdechem se vracíme do kleku a pomalu přejdeme do pozice na čtyři, do pozice kočky. S nádechem se prohneme jako kočička a s výdechem nahrbíme. Opět ladný pohyb zároveň s naším dechem. Nádech a výdech. Nádech a výdech, nádech a výdech, nádech a výdech, nádech. A výdech, zapřeme prsty našich nohou o podložku. A nyní s nádechem zvedneme kolena mírně od země, asi tak těch 7 cm a držíme. Cítíme, jak nám pracují břišní svaly. A s výdechem jdeme zpátky na kolena a cvik zopakujeme. Nádech, zvedneme kolena 5 až 7 cm od země a držíme. A s výdechem se vrátíme zpátky a zopakujeme nádech a zvedneme kolena od podložky. Můžeme si počítat třeba do 20. Kdo zvládne díl, může i déle. Pomalu dokončujeme, s výdechem položíme kolena na podložku, otevřeme kolena, sedneme si na paty a natáhneme ruce, jdeme do pozice dítěte, ve které si odpočineme, prodýcháme se v ní. A aby toho nebylo málo, jdeme zpátky na čtyři a cvik párkrát zopakujeme. Přece jenom chceme mít pevné bříško. Si odpočineme v pozici dítěte.
Jdeme zpátky na čtyři a zapřeme se o ruce a zvedneme se do psa hlavou dolů. S nádechem se zvedneme na špičky a s výdechem propneme nohy na paty. Nádech a výdech. Nádech. A výdech, cítím, jak protahujeme nohy, jak otevíráme ramena ve střeše. Nádech a výdech. Nyní si párkrát prošlápnu ve střeše. S nádechem zvednu pravou nohu, podívám se mezi ruce a s výdechem dám pravou nohu dopředu. Levá noha zůstává na podložce. Upravím se v asáně. A s nádechem zvednu ruce vzhůru. A vydechnu. Nádech, lokty jdou dolů, otevřu hrudník a mírný záklon. Nádech a nahoru výdech. Nádech, výdech. Přijímám s nádechem energii do celého svého těla. A několikrát opakuji. Nádech. Nádech a výdech. S nádechem propletu ruce za zády, nadechnu se. Otevřu hrudník. A s výdechem uvolním ruce a vracím je na podložku. Zvednu nohu od země, hlava jde ke kolenu. A prodýchávám, pravá noha fajfka, zadní noha je proplá. Pokud nezvládnete, může být levá noha na podložce. Zůstaneme ve zvýšené pozici a cvik zopakujeme. Nádech, ruce vzhůru, výdech a nádech, lokty, otevíráme hrudník, mírný záklon, nádech, výdech. Nádech, výdech, nádech, výdech. Opět několikrát zopakujeme. Nádechem propleteme ruce za zády, otevřeme naposledy hrudník a s výdechem jdeme dolů. Ruce na podložku a propneme pravou nohu. Nyní jsou obě nohy opět proplé. Hlava je u kolena a dýcháme pravá noha fajfka. Cítíme protažení nohou. A nyní jde i levá noha. Dopředu jsme v hlubokém předklonu. S nádechem přes kulatá záda. Jdou ruce vzhůru a s výdechem dosedám do pomyslné židle. Pozice židle a prodýchávám. Mám pevný střed a dýchám. Nádech, ruce vzhůru a s výdechem ruce vracím podél těla do pozice hory. Opět s nádechem si podřepnu a zvednu ruce vzhůru a s výdechem jdu do podřepu. Opět dýchám v pozici židle. Pevný střed. Pevně držím ruce s nádechem. Jdu vzhůru a s výdechem ruce podél těla, pozice hory. Nádech, zvednu ruce vzhůru. Poklek. Výdech, pozice židle.
a držím a dýchám. Nádech. Propnu se v nohách a s výdechem jdou ruce podél těla do pozice hory. Ještě jednou zopakuju. Nádech a výdech, ruce podél těla. Dýchám plynule, nádech a s výdechem jdu úklon dolů, chytnu se vzadu za lítka, přitáhnu hlavu k nohám a s nádechem jdu opět přes kulatá záda nahoru, ruce do namaste a výdech ruce před srdíčko. Nádech, ruce vzhůru. A s výdechem úklon dolů do hlubokého předklonu. Nádech rovná záda. Výdech hluboký předklon. Chytnost. Se vrátím na podložku a nyní jde s výdechem pravá noha dozadu, levá noha dozadu, do pozice vysokého prkna a chviličku v něm držím, dýchám a počítám. Nadechnu se a s výdechem jdu pomalu na lokty. Znovu nádech. A výdech držím. Nádech a s výdechem ťapám nohama dopředu do pozice delfína. Otevírám ramena. Nyní se vracím do pokleku, do uvolněné pozice, otevřu kolena od sebe a jsem v pozici dítěte a dýchám. Odpočívám, nádech a výdech. Nyní jdu pomalu zpátky na čtyři, zapřu prsty u podložku, nadechnu se a s výdechem se zvednu do pozice psa hlavou dolů. Opět procvičím nádech a výdech zvedáním pat od země. Nádech na špičky, výdech na paty, nádech na špičky, výdech na paty. A několikrát zopakuji. A nyní opět prošlapu ve střeše. S nádechem zvedám levou nohu vzhůru, podívám se mezi své ruce a buď si doťapu, anebo s výdechem levou nohu dám dopředu. Pravá mi zůstává na podložce. S nádechem zvedám ruce vzhůru, otevírám hrudník, výdech a budu kmitat lokty a otevírat hrudník. Nádech, otevřu hrudník, lokty jdou dolů a s výdechem ruce vzhůru. Nádech, mírný prohyb v zádech, otevírám se energii přes srdíčko a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech, nádech, výdech.
Několikrát opakuji. Nádech. Výdech. Nádech. S výdechem jdou ruce na podložku. Nyní zůstanu v nízké pozici. A hlava jde s výdechem ke koleni. Levá noha fajfka. Cítíme propnutí nohou. Zvedneme se na pravé noze a i vysoké propnutí nohou. Zůstaneme ve vysokém výpadku. Nádech, ruce jdou vzhůru a výdech. A opět nádech, otevřu hrudník, lokty jdou dolů. Výdech, nádech, otevřu hrudník, mírný záklon, výdech, ruce vzhůru, nádech, výdech. Nádech při otevření hrudníku, výdech, když jdou ruce nahoru. Nádech, otevřu hrudník, výdech. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech. Výdech a s nádechem propletu ruce za zády, nadechnu se, otevřu hrudník a výdechem dou ruce na podložku a opět propnu obě nohy, levá noha fajfka, hlava jde ke koleni. Prodýchávám, cítím protažení obou nohou. Nádech a s výdechem jde i druhá noha dopředu. Jsem v hlubokém předklonu. Hlava uvolněná. Nádech a jdu přes kulatá záda nahoru. A s výdechem namaste před srdíčko. Prodýchávám v pozici hory. Nádech, ruce vzhůru. A nyní výdech dolů do hlubokého předklonu. Nádech, rovná záda. Výdech, uvolním hlavu. Nádech, nahoru. A výdech zpátky do hlubokého předklonu. Mírně pokrčím nohy, chytím se vzadu za kolena a s výdechem nohy propnu. Nádech. A s výdechem jde jedna noha dozadu. Druhá do vysokého prkna. Upravím se v prkně, zvednu mírně pravou nohu s nádechem, s výdechem vrátím, levou nohu zvednu mírně s nádechem, s výdechem vrátím a teď zvednu pravou nohu, víš, co to jde, a s výdechem vrátím. A nyní s nádechem zvednu levou nohu, co to jde, a s výdechem vrátím dolů. Nadechnu se a s výdechem jdu rukama na lokty. Prodýchávám a držím. Nadechnu se a s výdechem ťapám nohama pomalinku dopředu k loktům do pozice delfína. Otevírám ramena, velice intenzivní asána a s výdechem poklekám. Otevírám kolena od sebe, natahuji ruce a jdu do pozice dítěte, ve které odpočívám a prodýchávám. Nyní jdu s nádechem do posedu na paty, kolena dám k sobě, ruce dám vedle kolen
nadechnu se a s výdechem zvednu zadeček od pat a temeno hlavy položím na podložku, jako kdybych chtěla jít do kotoulu. Nádech, vracím se zpátky, dosedu na paty. Asanu několikrát opakujeme, je to pozice zajíce. Nádech a s výdechem opět zadeček zvedám od pat a pokládám hlavu na temeno hlavy. Asana se nedoporučuje těm, kteří mají problémy s krční páteří. Proto pokud pociťujete problémy s krční páteří, buď tuto asánu dělejte velmi opatrně a nebo ji nedělejte vůbec. Nyní se s nádechem vrátím zpátky do sedu na patách a upravím se do pozice diamantového sedu tak, že paty dám k sobě, špičky dám k sobě a posadím zadeček na rovné paty. Měla bych cítit silně nárt. Ze začátku vám tato asana může být velice nepříjemná. Takže paty u sebe, chodidla u sebe a pomalu dosedám na špičky pat. Sedím a dýchám. Cítím propnutí nártů v diamantovém sedu. Záda krásně rovná a prodýchávám v ásaně. Ruce mám položené na stehnách. Vrátím se pomalu do sedu skříženého a prodýchám si nádech a výdech. Ruce můžete mít v jakékoliv mudře, jako já například v namasté. Děkuji vám za dnešní lekci. Doufám, že se vám video líbilo a budu se zase těšit příště u jógy v sedleci s Ganéšou. Mějte se krásně. Namasté.